Takže, když ještě poslední tady věc, úplně poslední z těch posledních, která mě napadá k kovům, co by se dalo takhle na natáčení říct, je, že když se podíváme na ten zelený pás, tak zjistíme, že vlastně tímto směrem roste atomová hmotnost těch kovů. A to tedy znamená, že tady někde v této oblasti budou takzvané lehké kovy. A čím více se budeme posouvat doprava a dolů, tak tady budou přibývat těžké kovy. Tady ty těžké kovy, nejcharakterističtější, asi nejznámější, který si určitě vzpomenete, tak tady máme třeba olovo, urán, patří mezi nejtěžší kovy s největší hmotností atomovou. A mezi lehké kovy, ne kovy, ale kovy, patří samozřejmě ty kovy, které tady hned uvidíme, to znamená litium, které známe z elektrických článků, samozřejmě sodík, vápník. A takový zvláštní případ vodík. On je vyčleněn zvlášť, tak si ho necháme nakonec. On na jedné straně se chová jako kov a na druhé straně se chová jako halogen. Jako když se podíváme tady na ty nekovy, tak tady máme typické příklady, třeba halogeny, což jsou takzvané solitvorné vlastně nekovy. Mezi nimiž patří třeba fluor, chlor, brom a jod a radioaktivní stav. No a to jsou tedy solitvorné prvky a oni právě s těmi lehkými kovy velice rádi tvoří soli, například chlorid sodný. No a když se podíváme na ten vodík, tak zjistíme, že vodík vlastně je tvořen jedním jediným protonem v jádru a jedním maličkým elektronem v obalu. Někde bude nějaký malinký elektron. A to se silně podobá tady tomu obrázku, jako když bych si chtěl vybrat tu nejmenší částici, kterou tady z toho mohu vybrat, tak aby tam byly oba dva druhy těch částic, elementárních částic, tak zjistím, že vyberu proton a elektron. Takže dá se říci, že vodík je vlastně nejjednodušší kov a on, když se zbaví toho elektronu, tak vlastně dostaneme proton, což je podstata reakcí kyselin a zásad. Naopak, když by ten elektron převzal, tak vytvořil kation, takhle vytvořil nikoli kation, když odezdá elektron, tak je to jenom samotný proton. On může vytvořit také anion, kterému říkáme hybridový anion. No a pak se tváří jako vzácný plyn. Takže když ten vodík je neporušený v té podobě proton elektron, tak může se chovat jako kov a skutečně byl objeven jako kov v jádrech velkých planet v naší sluneční soustavě, či to jsou obrovské koule kovového vodíku, ať už v Jupiteru nebo v Saturnu, v těch takzvaných plynných obrech. Takže to by asi tak bylo ke kovům na úvod.